Já poprosím pana Bill Nighy. Okay, your mic. So, your task is maybe you should first wish something to the Czech audience, if you like. I wish you everything. I wish you everything that I would wish for myself for Christmas. I wish you peace and love. I wish for myself that Great Britain remains in the European Union. I hope that you get a dog, maybe, and easy on the chocolate. And so, we have two to count, yeah? Takže já bych vám přál všechno, co přeju vlastně i sám sobě, to znamená mír, lásku. Také bych si přál, aby Británie zůstala v Evropské unii. Tak bych vám přál psa, možná, a... And now, I'll count, yeah? So, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, až půjdete domů, nezapomeňte ze sebe sundat všechny ty proužky. Jestli přijdete s něčím takovým domů na šatek a řeknete, že jdete z práce, nebude to fungovat. Hezké svátky!